Zdravím dámy a pánové a vítám vás všechny zpět u mého let's playe kariéry v AO Tennis 2, kde se momentálně nacházíme na Australian Open, v podstatě na startu nové sezóny. Ušli jsme už poměrně dlouhatánskou cestu od doby, kdy jsme začínali jako absolutně neschopný tenista a stále ještě od toho není úplně daleko, ale ne, přece jenom ten progres tam je určitě znát. No a momentálně se tady nacházíme ve čtvrtém kole US Open, kde byl senzačně ve třetím kole vyřazen můj velký soupeř Rafael Nadal, se kterým jsme se už několikrát setkali a vždy mě porazil. Určitě už se zase na mě brousil drápky i na Australian Open, ale naštěstí skončil předčasně. Končí tedy zásluhou Číňana Kanga, no a právě s jeho přemožitelem si zahrajeme ve čtvrtém kole, tedy Mr. Kang, nenasazený hráč, přesto ale zdolal ve své cestě do čtvrtého kola Noska Montgomeryho a právě i Rafu Nadala 5-4, takže uvidíme, jakým bude soupeřem. No a nám nezbývá, než se na to čtvrté kolo vrhnout. Tady ho vidíme, velice vyrovnaný a Mr. Ma Kang moc tedy čínsky nevypadá. OK, 69% víceméně úplně vše, takže jsem rychlejší, o hodně silnější, mám lehonce slabší výdrž. Ty vole, podívejte se na to, on má úplně tragický forehand, 54, to je masakr. Ale zase má o chloupíček lepší backhand než já, má horší podání, wow, no tak jak se mu povedlo vyšachovat Rafu Nadala, těžko říct, ale takhle papírově moc dobře nevypadá. Tak uvidíme, ať ho nepodceníme hlavně. Pojďme na to. No a tady už máme naše borce, kteří nastupují na kurt. Nažhavení pořádně, porvat se v Rod Laver aréně a postup do další fáze na tomto turnaji. Tak vítáme Machang Kang. Nastupuji jako první, asi mám to privilegium jako nasazený hráč. Tak, děkujeme divákům za přivítání, za vřelé přivítání. A tady už můj dnešní soupeř. A ten tady je oblíbencem fanoušků, protože toho tady vítají mnohem hlasitěji než mě. Asi sledovali jeho zápas s Nadalem a výrazně mu fandili. Je to pochopitelné, no tak uvidíme. Podvečer a nezbývá, než se na to vrhnout. Takže pojďme na to. Já volím hlavu. A budeme podávat. Tak si ho oťukáme. Tak se předveď, chlape, tak se předveď. Pojďme na to. První podání nevypadalo špatně, když to bylo málem do autu. A pojďme zkusit kraťas po tom, co jsem ho natáhl co nejvíce mohl. A stihne to a já málem ne. OK, tady už to bylo jenom o tom to trefit. Dlouhá první výměna, ale nakonec s dobrým koncem. Tady, ten finální úder. 15-0, pojďme ho zkusit vytáhnout ven z kurtu, což se moc nepodaří a zajímavým úderem to zkouší. A tady to nezvládl. On měl co špatného, forehand nebo back? On měl forehand špatný, že? Takže já se musím soustředit na to, abych mu to flákal na forehand a tady si dám challenge, protože tohle bylo o dost autu, bohužel. Špatný můj zrak, nedá se nic dělat, viděl jsem to trošku jinde, teď už jsem to viděl. Pojďme mu to podat na tělo, ať neriskujeme zbytečně. A zase všechno mu to tam flákat na tu levou stranu, kde bude mít forehand. Tuhle chvíli, 40-15 a jdeme si úspěšně za ziskem prvního gemu. Pojďme na síť, to bylo špatné načasování. 40-30, úplně zbytečně jsem mu vlastní chybou daroval tento bod a přiblížilo případnému breaku, ale podívejte se, nezvládá to. Takové
ani neúplně těžké údery a nezvládá je. Nicméně já se nezlobím, vyhrávám 1-0, tak uvidíme, co předvede při podání. OK, eso. Mě nepřekvapuje, to proti mě fouká jeden hráč za druhým, i kdybych hrál proti, já nevím, bez urážky proti nějakému invalidnímu hráči nebo polomrtvému hráči, tak stejně mi budou flákat ty SA jedno za druhým. Tato výměna už byla zajímavější, málem jsem to nestihl, nakonec na poslední chvíli ano, s pomocí silného úderu se tam napřáhl. Musím zkusit znova zase trošku to zkrátit a dát kraťas. Ty vole, no trošku se rozjel. A tohle byl podle mě out, ale nebudeme se hádat. Dobře, tak zdá se, že trošku sebevědomí po tom prvním gemu získává a při svém podání se cítí lépe. Tak uvidíme. Další ASO, opět nechytatelné ty údery. Klasika. 40-15, no tak pro něj to je mnohem snazší, než to bylo pro mě. Ten si mě vychutnává zatím v pohodičce při svém podání. Pojďme mu to ještě stížit. Ale proč? Dobře, tak tím tomu to asi nesnížím. Tak je to 1-1. Zelený kraťas, to by mohlo být solidní. OK. Občas na to nedokáží zareagovat, i když vypadají, že jsou celkem blízko. To je jejich problém. OK. A máme tu out. 30-0. Teďka pojďme na ESO. Nepovede se. Prohnat ho, otevřít ho a teďka prudkým úderem ho dokončit. To už je o poznání lepší hra při mém podání, než v tom prvním gemu. Teď mě prohání, ale tohle, ty vole, chtěl jsem říct, tohle nezvládne, zvládl. Teďka prudce, ale červený, to je špatné, ale přesto to zvládl. Ten míček dopadnout před čarou. 2-1. Zatím si držíme 100% svá podání. Bez větších problémů na obou stranách. Váhám, vždycky dlouho váhám u toho podání, kam se vydat, kam to pošle. Čára zachránil mě tím, jak mi to poslal zpátky. Pojďme znovu kraťas, zradili jste mi, že ty kraťasy mám používat častěji, že se s nimi moc pouštím do výměn, ale bohužel tentokrát na kraťas odpověděl kraťasem a měl jsem po srandě. 15-0. A chybička při prvním podání, opakujeme. A dvoje chyba. Tak tentokrát už neopakujeme. Po 15. daroval mi bodík. Respektive 15. Aha, teď si ho velice rychle bere zpátky. O poznání lepším podáním. 3-0 na SA, jo. Už si zvykám. Jak to dělají, mi není jasné, ale nějak to dělají. Dobře. Po 30 chtělo by to break. A teď by byl ideální moment na to. Zkusím vám to zase poslat doleva co nejvíc. Jen se proběhni. Až tak strašný ten forehand nemá, ale budu mu to tam posílat a teďka změna. Topspin do rušku na opačnou stranu, nestihne to. Nachytal jsem ho na švestkách. Máme tu breakball. To bude nervózní, chyba. Ne, malé meso. Yes, je to tam. 3-1. Tíkáme do dvou gemového vedení a podáváme. To jsem viděl v autu. Zatím se celkem potvrzují papírové předpoklady.
Opravdu, to vypadá, že na Nadala se musel nějak speciálně nahecovat, protože zatím to zvládám relativně slušně. Přes nějaké ty chybičky, přes některé ty jeho dobré údery, tak... Čára, podle mě. Ale nevadí, druhé podání zvládneme. Lajna. A pojďme. Nevšiml jsem si, že tam zabíhá tím směrem a... Pozdě jsem se rozběhl. Tak to byl humus. To bylo snad o půl metru mimo. Tohle už bylo ale lepší. 40-15. Máme tu matchball a podáváme na vítězství. A vítězství si bereme SM. Tak to je stylové zakončení tohoto utkání. První ESO v zápase. A bylo to ESO vítězné. Radost je jasná. Tak Kang po senzační výhře nad Nadalem nakonec odpadává z turnaje. Tohle velice často uměli naši tenisti a tenistky. Často vždycky dokázali úplně nějak senzačně porazit nějakého lepšího tenistu. Úplně člověk z toho byl nadšený. A pak v dalším kole nějaký hodně slabší v uvozovkách, jakoby papírově nebo postavením žebříčku, výsledkově a tak dále. A vždycky jsem si říkal, oh, super, tak teďka úplně jasný postup a to. A prask. A prohráli a mohli si balit saky paky, jak se říká. No a tady to máme, dámy a pánové. Čtvrtfinálové dvojice Molinek Kokinakis, Kyrgios McLaughlin, Alves, Baláži, Hop a Garin. To je neuvěřitelné, spousta těch top hráčů už vypadla v turnaji. A Kyrgios je v podstatě takovým top jediným, co zůstal. Kokinakis také není vůbec špatný, ale tohle je obrovská, ale obrovská příležitost, dámy a pánové, jak se dostat co nejdále na tom Grand Slamu, protože kdo ví, kdy budeme mít takovou příležitost, aby nám tam odpadli ti největší soupeři. Teďka do toho musím rád všechno a ideálně, aby McLaughlin porazil Kyrgiose. To by nebylo vůbec špatné. No a je fajn, že tu vidíme i jednoho tedy z vás, jednoho z členů kanálu, Oliver Baláži a Portugalec Alves se střetnou. Pojďme na Kokinakise a tu semifinálovou bitvu. 74 je mnohem slabší, má menší výdrž, má mnohem menší rychlost. No, tak čekal jsem, že bude lepší, ale má solidní forehand, backhand má dost horší a má mírně lepší podání. No, Esa tam bude foukat každopádně, to je jedno, jaké má podání. Je dost unavený, no tak to mě překvapuje, je horší než já. Tak dáme do toho maximum. Obrovská šance, Thanasi Kokinakis. Ladies and gentlemen, welcome to Rod Laver Arena for quarterfinal men's tennis. Tady už je Kokinakis a Molda. Hrobové ticho. Teď už se fanoušci ozývají, Kokinakis nastupuje jako první, tak ho tedy vítáme. A dámy a pánové, držte si klobouky a držte palce. Vidíme, co nám předvede on. Konečně trochu toho aplauzu i pro Moldu. Zdá se, že jsem si trošičku získal srdce diváků. Tak to rád vidíme a slyším. Tak, jsme připraveni. Rakety do pracek. A jdeme do akce. Šup tam s tím. Kokinakis volí hlavu. A Kokinakis si volí podání. Budeme napřímo tedy. Utkání začíná. Tak se předveď. Podání je jedna z jeho předností oproti těm jiným věcem. SM ale nezačal, takže to je dobrý. Nezačal SM, ale začal vítězným míčkem. To se mě brzo teče teda. Po pěti krocích, co jsem udělal. Asi tam je vedro. A patrně
Na protipohybu, co má špatné, backhand nebo forehand? Forehand má, myslím, solidní. Tak tam bych se mu měl vyhýbat. Ty vole. Můžeme zkusit kraťas, co na to řekne. Probění z... trefil to. Stihnu to, stihl jsem to. Ty vole, to je výměna. Yes! A končí s obrovským štěstím na čáře. Bodem pro mě, tak to byla naprosto úžasná výměna, takovou jsem dlouho neviděl. Celá řada různých úderů od obou hráčů. 26 výměn, jestli jsem viděl dobře v té výměně, respektive 26 úderů. Po 15, pojďme mu to vrátit ještě jednou zpátky. Dobře. 30-15. Kraťás hnedka z kraje výměny. Co na to řekne? A teď. Špatně a teď. Už to musí být moje, dobře, po 30. Hlavně žádné esa. No. Letělo to solidně, ale špatně. Druhé podání. Dobře, pojď dopředu a zabij ho tam. Dobře, to měla být... Ježišmarja. Takže místo smeče jsem tam poslal takovou prasárnu, která navíc končí v autu. Tak to bylo nádherné. Se asi nebudu nikde chlubit. Pojďme dopředu zkusit náběh na síť. Ne, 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 to není dobré. Pojďme zpátky. 1-0. 1-0. Podání si udržel. Ale je určitě hratelný, určitě hratelný. Ustoupil úplně doleva, pojďme to poslat co nejvíc doprava, ještě to stihl. Ty jo, teď si nadskočil a poslal tam pořádnou jedovku znovu. A teď topspin prudký na opačnou stranu. A dopředu, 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 dopředu na smeč. To není smeč, kámo. A to je out. Jak já toho tenistu donutím zvednout ty pracky nahoru, aby tam poslal aspoň jednou za čas tu smeč, když mu ten míč letí 10 km nad hlavou. Třeba jako teď, ale mohl to udělat. Ty vole, nedaří se. Klid, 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 klid. Out, dobře, děkuji za pomoc. Občas někdy člověk pomoc potřebuje. Když si nemůže pomoct sám. A třeba takto znovu. Vůbec mi to nevadí, kámo. Po 30. Out. Ne. Teď jsem mu to nahrál. Naštěstí je kopy to stejné jako já. Yes. Uf, tak obrat. 40-30 a můžeme to podání dotáhnout. Ty vole, mlčte. Diváci dělají krava, letadlo tu lítá. To je moje, pojď, pojď, pojď. Yes, je to tam. A je srovnáno 1-1. Podává Mr. Kokkinakis. Ty vole, to bylo divné, když ten míč šel přímo na mě, mačkal jsem ten úder a on nic neudělal. Možná, že to šlo až příliš na mě, jako na tělo. A to byl ten důvod. A tohle skončí v autu. Takže ten turnaj je poměrně dlouhý, já myslím, že bychom si měli dát řízko pauzu. Trošku se ta únava kumuluje postupně a potřebujeme trochu toho tuku do žil. A samozřejmě promasírovat nohy, ruce, všechno, co se dá. A vstoupit zpět do hry. Ještě mi nedal žádné eso, takže to je paráda. A tohle úplně stejné jako před chvílí. Zase to trefím, zrovna když to potřebuju na lineu do oranžové.
40-0, dobře. Když jsem dokázal otočit z 0-30, tak proč bych nemohl z 0-40, že ano? Pojďme na ní, pojďme dopředu. Teďka už nemáme co ztratit, dobře. Po dvou zápasech můj první úspěšný náběh na síť. A tohle zavánilo SM a to prudké SO jsem mu odvrátil tak prudce, že nedokázal zareagovat. 30-40. Vždycky se dostane blízko k zisku gamu, potom mu to ještě pořádně zkomplikuju, on se trošku rozsype. Ale při jeho podání by to bylo klíčové. Pojďme ho trošku rozhodit. Out, yes! A rozhození se povedlo. Chtěl to zakončit pořádně s parádou, ale neodhadl tu sílu a tím pádem přesnost toho úderu. A tenhle byl naopak přesný a prudký. Výhoda. A jsme blízko breaku. Hodně ze záklonu, jakoby. Ale bože. Výhoda je v čudu, je tady zase džus. Pozor. Domácí hrdina to určitě jen tak nevzdá a to je pro změnu můj out. Tak si nemáme co závidět na ty nevinucené chyby. Oba to prasíme, jedna radost. Výměna tentokrát na straně Kinakise a v pravý moment. Tady je to podání, o kterém jsem mluvil. Podání končící SM. No tak. Znovu to vidět nechci, děkuji. Kinakise dostává rod vedení. 2-1 a jdeme na podání. Tak mu to pojďme vrátit a dáme také ESO. Nedáme ESO. A teď. Dobře. Nepanikařit, nebýt zbrklý, hrát v klidu, tohle je základ, to jste mi psali v komentech. Já jsem příliš negativní a je to samozřejmě pravda. Jsem si toho vědom celý život. Snažím se nepropadat panice. Teďka mě protáhl pořádně prudkými údery, teďka to trošku zkrotil. Pojďme nad kraťas trošku změnit. Ale ty vole, to byl kraťas? To mířilo někde na opačný konec země koule a ne kraťas. Ne, že bych to trefil dobře, ale přece jenom to byl velký rozdíl. Po 15 přímém podání, to by bylo zásadní. Teďka vypadal, že nabíhá na síť, ale potom se zastavil. Yes. Bylo dobré podání, z toho by mohl být. Ne, tak nebude z toho nic. Teď na síť. Yes! Tak co? Jak se ti to líbí? 40-15. Kraťas. Ty vole. Oklamal mě. Vypadalo to, zdálo se mi, že to půjde doprava. A ty vole, ale co dělám? Pojď, Lajna. Ty vole, jak to stihl? Dobrá, out. Není to out. Mezi nohy mu to tam prošlo, ještě to nějakým zázrakem vybral. To je zase parádní výměna. Ale to je parádní úder. Odskočil mi zase ten tenista doprava. A pak už jsem se nestihl vrátit znovu. Tady to uvidíme. Tady ještě to neuvidíme. Podívejte se, nedával jsem analog doprava a stejně zase má pořád tendenci tam někam odskakovat, já nevím, za tou fyzioterapeutkou nebo co. 40-40, potřebuju to podání udržet, teď mě nemůže breaknout, tohle by byl klíč utkání, ale ty vole. A je to, není to čára, teď to musím trefit, ty vole, on se rozjel neskutečně. Lítá tam. Jako šílenec, přitom má
extrémně pomalou rychlost. Je prostě extrémně pomalý. Si nepamatuju, kdy naposledy proti nám hrál tenista, který by měl tak nízko tu rychlost, přesto tam lítá, skáče jako kamzík. Yes, yes! Je to tam. Výhoda se překlápí. Zisk gemu 2-2, opět srovnáno, Kokkinakis opět podává, zatím bez jednoho jediného breaku v tomto zápase. Pojďme zkusit agresivně na... Ty vole, špatně, špatně. Co dělá? Kam to letí? Uf. Přeháním to s těmi tvrdými údery, začínám být dost unavený. Ta se mi to trošičku vrátilo, ale stále je na tom lépe. Pojď. Víte, kde. 8-4 na chyby. Bohužel jsem v téhle statistice lepší. Tím pádem horší. Yes, dobře. To mělo překvapit. Kraťa jsem hnedka z returnu po podání a out 40-15. Tak teďka je na tom špatně a musím toho využít. Hnedka chyba i při podání. Nervozita stoupá. Podání bídné. Zase mi to tahá doprava. Oh, dobře, je to tam. 3-2. Je tady první break utkání po 10-minutové bitvě. A jsem o kruček blíže vítězství. A postupu do semifinále. A vyrovnání mého dosavadního rekordu na Grand Slame. Wow, to je rozdíl proti tomu, co hrál ještě před chvílí relativně. Teď už uvadá a měli bychom toho využít. Teď se otevřel. Pohoda. 30-0. Zkusíme pro změnu podat, kde to nebude čekat, ale zvládl to. Většinou podávám jakoby do na střed. Teď. To je moc. To byl určitě out. To se divím, že rozhodčí nezahlásil. To nebyl out! Tak rozhodčí to viděl velice dobře. Teď musí utišovat diváky a je to 40-0. Naběhl na síť a posílá to do autu a je to konec! Kokkinakis si to sám zprasil vlastní chybou. A wow, to je snad poprvé. Buď mám špatnou paměť, nebo je to poprvé, co vidím po zápase, že si ti tenisti podají ruce. Podají s rozhodčím. Většinou vidíte jenom toho vítězného tenistu, jak se raduje. Molda vyšťaven, unaven, ale úspěšný. Yes! No a to se dalo čekat, dámy a pánové, to se dalo čekat. Kyrgios, opět se s ním setkáváme, není to dávno, co jsme se s ním střetli a je to tady zase, takže jsme schytli asi toho nejlepšího zbývajícího hráče do semifinále. Že nám zase někdo vystaví stopku v semifinále. Prokleté semifinále, ne, ani to nepřivolávejme. Oliver Baláži také postoupil, takže paráda. Semifinále pro něj a jeho soupeřem bude Garin, který je tedy 15. nasazený. Oliver Baláži tedy posledním nenasazeným tenistou, který stále ještě zůstává v turnaji. To je pro něj obrovský úspěch a to bude hromada peněz a obrovská porce bodů. Tak uvidíme. Tady je Kyrgios. Lepší síla mírně, lepší výdrž, je rychlejší, má podobný forehand jako já, má horší backhand než já a má lepší podání než já, ale je extrémně unaven, 66%. Tak těžko říct. Každopádně už jsme se s ním také párkrát setkali, myslím, že jsem nějaké zápasy prohrál, jeden snad i vyhrál, ale nepamatuju si úplně. A každopádně vzhůru do boje. Je tady semifinále.
take to the court. Jsme blízko, blizoučko, největšího úspěchu naší kariéry. V cestě za tímto úspěchem nám bude stát právě Nick Kyrgios. A tady už je Moldislav. Zatím to není vůbec špatný turnaj v našem podání. Tak doufujeme, že budeme v nastoleném trendu pokračovat, že udržíme svou formu. Kyrgios připraven. Pojďme na los. Volí Kyrgios. Já jsem říkal možná Kyrgios, pojďme vybrat podání. Já jsem asi několikrát možná řekl Kyrgios, ale je to tedy Kyrgios, ne Kyrgios. Pokud jsem to řekl, tak se mu omlouvám tímto, ale teďka už maximálně soustředění a pojďme do utkání. Začínám tady podávat. A tohle bude moje. Cože? Dobře, tak to nebude moje. Že to vybral, OK, ale nechápu. Ty vole, tak. Nestačím se divit, co se děje. Chtěl jsem doříct, že nechápu, že já jsem to nevybral, když jsem to měl u sebe. A ten out od Kyrgiose byl extrémní. Yes, 30-15. Zatím velice rychlé výměny tedy. Pojďme na kraťas. Uf, jsem myslel, že to nestihnu. Dobrá otočka. Ty vole, on dal kraťas otočky. To jsou borci. Tímhle mě nikdy nepřestávají udivovat. To jsou mistrovské údery po 30. Zvedl diváky určitě ze sedaček a tohle byl parádní úder. Zelená, konečně. Pojďme dotáhnout ten první game do úspěšného konce. Podržet si podání. Dobře, tak se nám to protáhne. Máme tu juice. Běž ale. A je tu out. A je tu výhoda. A hnedka první breakball, tak. Ty vole, to byla rána jako z kanonu. A vidíte i tu radost Kyrgiose, který získává důležitý první break v utkání hnedka na startu a teď bude podávat. A začíná SM. 194 km hodině. Pojďme blíž. Ty vole, to jsou dělovky. Tohle bylo také solidní. Já jsem se bál, že to půjde do autu. Nešlo. Měl se trošku blíž. Trošku doprava. A tentokrát to pošle samozřejmě na střed. Velice dobře dával pozor asi, co dělám. Ty vole, zase teďka střídám červený s červeným a oranžovým. Ale přesto výměna dopadla dobře. Tak kdybych mu to podání vzal zpátky znovu, tak bych se nezlobil. 218 km hodině, to je blázen. Mě chce zabít. Ty vole, na síti. Pojďme se podívat na challenge. Co nám řekne jestřábí oko? Bohužel. Myslel jsem to dobře, ale dobře to nedopadlo. Po 30, nechceme, aby utekl do dvou gemového náskoku. Ty vole. Kraťas, běž ale. On jenom stál. On úplně sebevědomě jenom stál a tušil, že to pošlu do autu. 40-30 pro Nicka Kyrgiose. Teď prudce. Ty vole, červená, ne. Dobře. Tak i tady budeme mít juice.
bože můj. Uf. Ochloupek vedle a nenatáhl bych se tam. Ani nahoru. Ty vole. Ty vole, je to tam 2-0. Tak to nám začíná velice špatně. Zatím si mě vychutnává, ale bojuju dál. Ty vole, už jsem to viděl v autu. Zázrakem se to ještě zkroutilo dovnitř. Pozor, že by ESO? Je to ESO, je to ESO. Paráda, 30-0. Tohle nestihnu. 30-15, to je pořád dobrý. Klid. Nemá šanci. 40-15. Že by konečně první vyhraný gem. Ty vole. 66%. Věří bookmakeri na výhru Kyrgyosa. Ty vole. Tyhle jeho údery nemám šanci nějak zareagovat. Bacha na ty auty, teď to musí jít. Někde glajně, to tam dobrý. 1-2, snižujeme. Trošku ho nahlodáme možná. Zakousnout něco dobrého na střídačce. No, na střídačce. Ani střídačka, nejsme. Ani v hokeji, ani u fotbalu. Ale víte, co myslím, na lavičce jednoduše. Odpočívárna. Ty vole. To snad není možné. Co ten frajer zvládá vybírat? Na poraní je strašně silný, bude to problém ho breaknout. Ale musím. Ty vole, ESO, jasně, super. Nevím, proč mi to ukazuje 2-0 na ESO, když jsem dal ESO, asi možná když tam byla challenge, tak to nezapočítalo jako přímé ESO. Dobře. Pojďme srovnat. Z červená. Ty vole. Zase smrdělo SM, tohle smrdí autem, ale risk se vyplatil. Tak ještě žijeme. 30-40, ještě jeden 15 potřebuje. To je špatné. Ty vole. To odvracím jenom tak nějak, jak tam stihnu doběhnout, ani nemůžu moc mířit. Jsem to zbytečně... To snad není možné. Uf. 3-1, to je špatné, potřebuju mu vzít poraně, jestli mám mít nějakou naději. Kam mě ještě vyšachoval. Hraje neskutečně. Teď se otevřel, ale to nestihnu to. Zatracené vedra, ať už je zima, lije země jako z konve. Vždycky se tam natáhne, ty vole, co to bylo, to byl smeč, nebo co to bylo? Ty vole, zabilo, co to bylo? Já jsem, dámy a pánové, mám nějaké nadpřirozené schopnosti. Doufám, že to bude v replay. To bych rád viděl ještě jednou. Tam bylo několik příležitostí na smeč. A
tahle finální byla silou mysli, dámy a pánové. Tak to neumí každý tenista takovýmto způsobem napálit smeč. Omluvil jsem mu za použití superhrdinských schopností. To je pěkné. Nevadí, 30-0. Tak víme, že máme nějaký talent. Případně se ucházet o nějaké místo v nějakém superhrdinském týmu. Yes! 40-0. No, vyhnat ven z kurtu do sítě, dobře. Čistá hra a snižujeme ještě na 2-3. Musíme mu vzít podání, abychom to srovnali. Parádní úder. Nebyla šance. Zatím na něj vůbec nemám při tom jeho podání. Vůbec se nedostanu do hry. Jenom to tak nějak odvracím. Zkusíme. To bylo jasné. To měl... Jako na síti si mě pokryje. To jsem měl zkusit prostě lobem. I když by to stejně vybral, ale prostě aspoň bych měl šanci. Takhle jsem se připravil. Důležitý 15, 30-0, to je špatné, to je velice špatné. Tam běž to prase, to nestihnu. Dobře. Yes! Vypítval jsem hromadu sil v téhle výměně, protože to byl jeden silný úder za druhým, co jsem mačkal. Což není dobré, ale tahle výměna stála za to vyhrát. Ještě jeden prudký. A pojďme na síť, pojďme dopředu, pojďme dopředu. Dobře, dobře, dobře. Po 30. Kam to podáš, kámo? Ještě jednou na síť. A i tentokrát to vyšlo do rušku. Se šťastím, ale vyšlo. Breakball. První breakball pro mě v tomhle utkání. Ty vole. A okamžitě odvrácen naprosto lahutkovým úderem. Ty vole. Dobrý return, ale... Udělal to velice dobře, zkrátil to za síť, ale stihl jsem to doběhnout. Druhý breakball. A... jsem chtěl říct ESO. Běž! Je to tam! Je to tam! Máme tu break. Vracíme mu to i s úroky, no a jsme tam, kde jsme byli. 3-3 a je srovnáno. Parádní bitva prozatím. Podáváme. Tak to hlavně nestratit. Bacha. Kam to šlo, nevím, ale... Štěstí a byla to lajna. Ty vole. Měl jsem ho na lopatkách, jak jsem to mohl takhle zesrat. Kyrgios zhecuje domácí fanoušky. Ty vole. Ne, šel jsem špatně. Ty vole, já ztratím hned podání po té, co jsem mu ho vzal. Jo, jasně. Uf.
vynikající. To je prase. Nad tím někdy zůstává rozum stát. To bylo neuvěřitelné. To se bojím těch lobů, protože tam potom pošlou takovou brutální střelu z otočky nad lidskou. A je tu konec, je tu konec. Bohužel. Sebral mi zase podání a jsme tam, kde jsme byli. Teď už mu to podání asi zpět nevezmu. Teď bude hodně psychicky v pohodě, já jsem totálně naštvaný. Nové míčky. Ještě to není prohráno, ale už k tomu máme blízko. Musíme načít dobře ten game, třeba takhle. Trošku to ještě zkusit sklidnit. To vyrovnaný zápas, nemáme to ztraceno. Štěstí, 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 štěstí. Tuhle výměnu musíme dotáhnout do úspěšného konce, teď jsem to zesral. Kam to letí? Ty vole, červená, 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 po takové výměně červená. To snad není pravda. A eso. A je konec. Ty vole, co se to děje? Ten tenista už vůbec nehraje. Pojďme si dát medical timeout, ne, že by to mělo asi nějaký valný smysl. Energie se mi doplnila sice, ale samozřejmě i našemu soupeři, ale třeba ještě... Ne. Samé červené a oranžové, s tím se nedá prostě hrát. Zelený, pojď! Dobře. 30, 40. Ty vole, co to bylo zase? Já se na to... 5-3. Kyrgios jde na vítězství. Jež. Ty vole, kam jsem mu to dal? Proč to šlo tam? Nažer se. Nažer se. 30-15. Yes! Yes! To není dobré. Ale jo, nakonec jo. Dobře. Tak tohle nebyl vůbec špatný game. 4-5. Nicméně teď Kyrgios podává na vítězství. Držte palce. Oranžová ne. Yes! 0-15. Paráda, 30-0. Teďka ho musím znervoznit, zdeptat. No, tímhle asi ne. Tímhle možná... To se... Zase perdychoviny, zase.
Měl jsem ho položeného na lopatkách. Klid. Glajněk, stihne to. Teď taky nestihne. 40-15. Je tu breakball. Ven. To prostě nešlo doběhnout. Breakball číslo 2. Ty vole, co se to děje při tom příjmu toho podání? A co se to děje celkově? Nemám absolutně žádnou sílu, abych vybíral vůbec ty údery, všechno to je teďka červené. A z dvou breakballů je úplné hovno. To už je lepší, ty vole. Do rušku a pojď dopředu. Yes! Výhoda. Třetí breakball. Uf, už jsem tam viděl eso. On to zapakoval zase na vnitřek, to je prase. Málo. Do rušku. Je to tam! Je to tam! Srovnáváme na 5-5, tak to je jeden z nejšilenějších zápasů této kariéry. Neskutečná bitva. Šíleně vyrovnaná. 5-5 a podávám. Tak teďka nečekala se ten zpětný úder. Nestihl včas zareagovat. To bylo, chtěl jsem říct, to byla paráda, ale nebyla pro něj. Protože to přetáhla až příliš a šlo to ven z kurtu. 30-0. Potřebujeme nějaký takový pozitivní gem. Bez nějakých problémů. Dobře. Teď se tam nějak sekl úplně. Možná už i únava hraje roli, těžko říct, ale pojď... Pojďme na to, 40-0, to nesmím prosrat. A je tu ESO! Konečně! Taky tentokrát přichází v důležitou chvíli a ujímáme se vedení 6-5 po 20 minutách. Tvrdého boje. Konečně první ESO v tomhle zápase a Kyrgios podává. A podá... Podává těsně do autu, luxusně, ale těsně do autu. A dvojchyba, tak Kyrgios nervózní. Kyrgios nervózní. Pojďme na ní, pojďme mu přispět k tomu. Paráda, 30-0. Před chvílí jsem byl já jako uzlíček nervů. Dopředu, dopředu, na něj. Yes! Smash! Natáhl jsem se na to nějakým způsobem. Je tu matchball. Při jeho vlastním podání, takže bychom ho zlomili. Je to out! Je to out! A je to naše. Vítězíme a postupujeme do finále. US Open, náš historický úspěch, nejlepší výsledek mé kariéry. Po neuvěřitelném zápase s Nickem Kyrgiosem, který se loučí s turnajem. Tak ať už to finále dopadne jakkoliv, tahle výhra je neskutečná. Po takovém boji si toho člověk cení o to více. Yes! No a tisková konference? Tak uvidíme. Jestli do mě zase budou rýpat. Jak se cítíš po svém triumfu proti Nicku Kyrgiosovi v semifinále US Open? Byl to těsný zápas, nenazval bych to úplně triumfem. To byl nejlepší zápas, jaký jsem kdy hrál. Kyrgios hrál velice dobře a byl to velice dobrý zápas.
Tady slečna vedle hnedka. Jak si užíváš počasí v Melbourne? Jsem rád, že hrajeme letní sport. Nejhorší počasí, jak tady někdo může vůbec žít? Cítím se jako doma. Bylo to úžasné. Nespadla ještě ani kapička. Cítím se jako doma, no teď je tady taky brutální vedro, takže řekněme to takhle. Co děláš, aby ses uklidnil před zápasem? To je tajemství. Vyhnu se tiskovým konferencím. Dám si pořádnou dlouhou koupel a pořádnou porci zmrzliny. Proč neřekneme tohle? To je dobrý způsob, jak se uklidnit a odpočinout si. Tak to je po dlouhodobé tiskovka, kdy se do nás nepouštěli. A nestříleli do nás a nerýpali. Paráda. Zkušenosti nám rostou. Peníze na naše konto také. 802 tisíc. A je to tady. Finále. Molda versus Oliver Baláži. Dámy a pánové, tak to jsem nečekal. Že se setkám na finále Grand Slamového turnaje na Australian Open s jedním z vás, s jedním z členů kanálu. Tak to je masakr. Oliver, nenasazený hráč, poradil si s Garinem nasazeným. A teď nás čeká finále. No, tak to bude velice zajímavé. Každopádně, dámy a pánové, pro dnešek je to vše. Já vám děkuji mnohokrát za pozornost. Hoďte like, pokud se vám video líbilo. Mějte se krásně. Užijte si zbytek dne. No a zase příště naviděnou. Naslyšenou.